Takže naše společnost je hostingová společnost, zabýváme se službami v oblasti komplexního hostingu, to znamená od webového hostingu přes virtuální servery, infrastrukturu a veškeré služby s tím spojené. Provozujeme naše technologie v jednom z nejlepších datových center, které jsou dostupné tady ve střední Evropě. Další naší větví jsou konzultační služby, které se zase vážou na ty produkty a služby, které poskytujeme v rámci hostingu. V malé míře dodáváme hardware, specializujeme se na produkty Fujitsu, protože na nich máme postavenou naši infrastrukturu, takže tu firmu známe, známe produkty, umíme s nimi poradit a hlavně víme, že jsou kvalitní a spolehliví. A dodáváme i softwarová řešení. Suma sumárum, snažíme se, aby vám IT pomáhalo. Já vždycky tvrdím, že snažíme se dělat IT pro lidi, takže neorientujeme se nutně na IT specialisty, ale snažíme se, aby to IT bylo dostupné pro normální uživatele, kteří nemusí být nutně špičkovými odborníky na IT. Jednou z takových ukázek je... A zase nic. Je naše služba cPanel Hosting, kde pokud jste někdy uvažovali o tom, že byste mohli mít e-mail, nějaký web nebo blog, CRM, e-shop, fotogalerie a podobně na jednom místě pod jednou doménou, tak cPanel Hosting je služba určená právě pro vás. Ta služba je postavená tak, že ji dokáže uadministrovat i člověk, který není špičkový IT specialista. Máme k tomu na webu k dispozici nějaký takový návodný videjka, které ukazují, jak jednotlivé věci udělat. Tak, pojďme k dnešnímu tématu. Zeptám se vás, myslíte si, že máte svoje data v bezpečí? Mají pro vás vaše data hodnotu? Co by se stalo, kdybyste o ně přišli? A kdyby jednoho dne najednou váš počítač vypadal takhle? Dokonce. Jsou tací, kteří už o data přišli, jsou tací, kteří o data v budoucnu přijdou. Nic mezi tím. Aby se to nestalo a v případě, že už se to stane, tak abyste se s tím byli schopni vypořádat bez ztráty kytičky, tak je potřeba udělat nějaký kroky. Zase tady to moje povídání je zaměřené na to, aby to bylo srozumitelné pro lidi, kteří nejsou ajťáci. Jo, ajťáci vám řeknou, můžete utratit spoustu peněz, umíme koupit špičkové technologie, které nasadíme. Když řeknete IT šéfovi, ať vám udělá nějaký zabezpečení, tak řekne jasně, dejte mi milion a já vám za to nakoupím takových hraček, že se nebudete stačit divit. Dneska, když se podíváte na tenhle obrázek, ten jenom ukazuje, že data se nám přesunuly za poslední roky velice rychle z trezorů a složek, které jsme měli zamčeny ve stole na naše notebooky, telefony, tablety a má to sice spoustu výhod, ty data se dají snadno vytvářet, dají se snadno sdílet, přenášet, kopírovat, ukládat, což je super, ale na druhou stranu, když se podíváte, tak totéž jsou i nevýhody, protože díky všem těmhle vlastnostem se ty data dají velice snadno ztratit a případně zneužít. Když jste si zavřeli Shannon do trezoru, tak vám někdo musel vyloupat ten trezor, aby vám ten Shannon odnesl. Když ho máte na notebooku, tak stačí, když ten notebook necháte v autě a on si ho někdo odnese. Pokud vám tady při tom všem aspoň trošku běhla mráz po zádech, nebo máte praktickou zkušenost, tak je vám jasný, že potřebujete data nějakým způsobem chránit. Ochrana se dá udělat za spoustu peněz, dá se udělat i spoustu věcí s minimálními náklady a o tom si budeme povídat na našem odpoledním workshopu. Takže řekneme si, čím začít. Nad čím se zamyslet, co si vůbec rozvážit předtím a dát si dohromady, než se začnete zabývat přípravou nějakých kroků k ochraně dat. Jakým způsobem si udělat představu o tom, jaká investice do té ochrany je ještě smysluplná? Protože vždycky by to mělo být vyvážené s tím, jakou hodnotu pro vás má ta chráněná věc. Nemá smysl věc, která pro vás má hodnotu 5 korun, chránit s nákladama 1 000 000 korun. Jaké oblasti musíme řešit, případně můžeme řešit a kde si můžeme pomoct právě tím, že za málo peněz získáme hodně muziky. Jaká vůbec máme rizika, se kterými se musíme potýkat. A na závěr jako drobný bonus vám doporučím dva celkem zajímavé programky pro zálohování lokálních dat, které máme vyzkoušený a fungují velice dobře. Takže tímto vás zvu na náš workshop, který je tuším 13.00.
Doufám, že bude pro vás přínosné a že najdeme nějaký zajímavý témata, které vám pomůžou zabránit tomu, abyste o své data zase přišli.